Na malebných loukách a polích, na pomezí Moravy a Slezska, na soutoku řeky Ostravice a říčky Olešné se nachází Paskov. Malé městečko skoro jako z pohádky. S tou pohádkou však nejsme až tak daleko od pravdy, jelikož Paskovem prošlo mnoho urozených rodů. První zmínka pochází už z roku 1267, kdy Paskov náležel k olomoucké kapitule. V roce 1690 připadl Paskov hrabatům z Oppersdorfu, jimiž byly v roce 1699 založeny Oprechtice, v současné době místní část Paskova. Poslední, kdo panství vlastnil, byli na konci 19. století a v první polovině 20. století Štolbergové. V roce 2011 se z obce Paskov stalo město. Ale to už trochu předbíháme. Vítám vás v areálu Paskovského zámku. Na úvod mi dovolte, abych se ještě představil. Jmenuji se Petr Baďura, jsem starostou města Paskova. V této chvíli se nacházíme v areálu Paskovského zámku, který po více než 300letém období byl šlechtickým sídlem a v posledních 60 letech vlastně toto místo bylo využíváno co by nemocnice až do roku 2009. Od té doby vlastně až do roku 2013 tento areál byl opuštěn fakultní nemocnicí Ostrava a pomaličku začal chátrat. Vlastně se rozhodlo do tohoto děje vstoupit razantně a požádalo občany o souhlas formou ankety a na základě výsledku této ankety se rozhodlo ten areál zakoupit a zabránit jeho úplné devastaci. Takže můžete vstoupit do zámecké budovy. Tam vás atriu čeká pan průvodce a sami se přesvědčit, co hezkého tady ještě zůstalo. Děkujeme, nashledanou. Nashledanou. Největší dominantou Paskova je bezesporu zámek. Dřívější gotická tvrz, která postupně prošla renesančními, barokními i klasicistními přestavbami. Dnes významná památka, vážící si své historie a vracející se k ní. V současnosti v něm totiž najdeme výstavu erbů. Soubor 21 kamenných stvárnění rodových erbů najdeme na chodbách okolo atria. Výstava přibližuje všechny držitele Paskova od druhé poloviny 13. století až do roku 1945. Některé držitele dodnes připomínají v Paskově zajímavé stopy v podobě památek, hospodářských staveb nebo přírodních zajímavostí. Mohl bych se vás zeptat, komu tento erb patřil? Tak toto je erb, který patřil hraběcímu rodu von Stolberg. A ti vlastnili zámek v které době? Vlastnili ho od 80. let 19. století až do konce druhé světové války. Byli to vlastně poslední šlechtičtí majitelé Paskovského zámku a to proto, že po druhé světové válce jim byl veškerý majetek zkonfiskován československým státem. Prvním již zmiňovaným rodem, o kterém si budeme povídat, jsou Štolbergové. Ti byli posledními vlastníky zámku a roku 1914 zde nechali zbudovat novobarokní zámeckou kapli. Přebudování věže budovy v předzámčí je taktéž jejich práce. Jez na Ostravici je dodnes spojován se Štolbergovým jménem. Můžete se tady skvěle pobavit.
Zajímavostí je, že právě zde je odkloněna část toku Ostravice do Náhonu. Ten vede dále do zámeckého parku. Za chvíli si o tom budeme ještě vyprávět. Dalším významným rodem jsou Saint-Genois, kteří přebudovali zámek do jeho nynější podoby v roce 1869. Zasloužil se o to konkrétně Moritz Saint-Genois, který se věnoval přeměně parku do anglického stylu. Saint-Genois milovali přírodu, což kromě parku dokazuje i velká péče o paskovské rybníky, které svěřili slavnému entomologovi Edmundu Reiterovi. Od časů hrabat Mitrovských jsou připomínány antické sochy. A zde se vracíme k odkloněnému Náhonu z Ostravice. Proč? Krásný paskovský park s Náhonem na Panský mlýn přivítal sochy Lva a Herkula a alegorické sochy čtyř řeckých bohyň, například Atény, bohyně moudrosti, nebo Niké, bohyně vítězství. Tyto sochy dodávají parku a přírodě vznešený vzhled, ze kterého sálá historie. Dobrý den. Dobrý den. Můžeme se podívat, co to malujete? Maluju přírodu, klidně se posaďte, můžeme se o to popovídat. Paskovský park totiž má nepřeberné množství zatíší koutu a v podstatě kdykoliv přijdu, tak najdu něco nového, takže rád maluju ten Paskovský park. Mě by zajímalo, od kdy se malování věnujete? V podstatě maluju celý život s přestávkama. V tomto pozdní věku na to je čas, maluju stále denně. Nejlíp se maluje ráno, protože prosvětluje pěkně světlo, slunce. Mám několik obrazů ještě v galerii Paskovského zámku. Pojďme se na to podívat. Co? No rozhodně. Já rád vás tam uvedu. Tak pojďme. Malovat se musí vždycky tehdy, když člověka to chytí. Jdu po tom parku a teď to pěkně vidím, tak mám chuť. Jako, jo? Ta ruka se musí na to malování třepat. To musí být chuť. Musí člověk ráno se zbudí a musí se těšit na to, že bude malovat. Malé, avšak malebné náměstí, jehož zástavba byla v minulém století vesměs zmodernizována, krásně doplňuje barokní socha svatého Floriána, také z dob Mitrovských. Kromě toho v Paskově najdete místa na relax a odpočinek, jako třeba hospůdky. Ta nejstarší tady dokonce stojí téměř 300 let. Hladem a žízní v Paskově rozhodně strádat nebudete. Podle pověsti byla Paula von Fürstenbüsch dobrou zámeckou paní. Takže kromě smělých a odvážných hrabat, neměl Paskov na zámku nouzi ani octnostné a citlivé ženy. Po zámku je největší dominantou města barokní kostel svatého Vavřince, obklopený ohradní zdí, branami, kaplí Panny Marie Bolestné a kamenným křížem. Pro koho není historie, ten si přijde na své na mnoha kulturních akcích. Paskov před 20 lety a dnes, to je jako noc a den.
Z obce, ve které jste kdysi na každém kroku mohli sledovat stopy těžby uhlí, se stává moderní městečko. Rozvoji cestovního ruchu výrazně napomohla stavba cyklostezky na trase z Ostravy do Beskyd. Nedaleko cyklostezky je možné objevit město, kudy šla historie, což dokazuje bohaté dědictví našich předků a mnohem víc. Je to město držící svou atmosféru, přírodní a architektonické bohatství. Poznání, pohoda a odpočinek. To je Paskov. Přijďte k nám.